Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude další procházení her a první hru tady mám, no to bych musela trošičku vysvětlit. Znáte tady toho tvora, je takový tchoř, lachtan. Proč mě napadl lachtan? Pochopil bych choře, ale lachtan. Fredka je domestikovaná od toho. No a jsou hodně ohebné a s nimi můžete dělat fakt cokoliv. A jeden hodně známý trend tanec s nima, tak tady máte takový, že už to tady trošičku vidíte, tak jdeme se na to podívat. Takže tady máme krásný černo a tady máme ty ruce, takže já v podstatě představuju tu Fredku, takže a je na to i takový tanec a je to prostě takový trend, tady to máte i daný, takže a už toho nevyskočíte. No. Tak a můžeme jít na další hru. Tak, jsme u další hry. Další hru, no tady budete mít dole název. A tahle hra je dalším trendem a nevím, jak to přesně popsat, prostě to uvidíte. Nic se nestalo. Nechápu. Moment. Tak jdeme tam? Já vůbec nevím. Jsem u další. Doufám, že už bude fungovat. Haló. Mám otázku, proč to nefunguje tady? Jako já bych mohla takzvaně povstat, nebo prostě takový rituál. No, já nevím vůbec, proč nefunguje. Ne, tak to je můj jídelní stav. Tak co to je? Tady snad projdu všechny, já vůbec nevím. Tak který je ten správný? Pokud já se tady pokusím to nějak zjistit, tak za chvilku po. Teď momentálně chvíli někam šplhám. Nevím kam. A doufám, že už to bude prostě fungovat. Nebo já prostě už nevím. No, tak jsem neby. Už to bude fungovat, prosím. Jo, to je ono. Takhle prostě takový rituál nevím. No, můžeme najít další hru. Takže vítám vás u další hry. Máme tady takovou harpunu a prostě já nevím, jak tomu poslat, takový úplný šílenství tady. Doslovný. Jako nesnažte se tady tu hru pochopit, ale hlavně se strašně seká, jak tady moc lidí. Někoho lepnem. Jako, ne, nemám. Tak a jako bude to fungovat? Já nevím. I mě někdo čapl. Doslovně dvojka je co? To je za Robuxy. To ne. Mě to ještě to moc nefunguje. Ještě fakt můžeme jenom někoho čapnout. No. Tak nic. Co to? Co jsem udělala?
Někdo mě chytil. Tak kam mi odvedeš? Do této jámy. Nechte mě už být. Chci stávat, prosím. Tak, dobrý. Dobře. Tak ta jáma nikam moc nevede. No. A já se tady ukončíme, protože já nevím, co tady mám o tom říct. Jo, tak tady mi to krásně rozdrtí, no. Tak jo. A toto je poslední hra. Ještě se uděláme tady. A chtěla bych se z vás zeptat, jestli vás baví moje nápady, prostě moje tvorba. A nebo jestli chcete prostě klasickou tvorbu, že prostě budu hrát nějakou hru a to komentovat a nějaký edity, nic. Tak se chci zeptat, jestli moji tvorbu nebo klasiku. Tak zatím. Ahoj a snad zase brzo se uvidíme.